hlavu, nespí se jinou všeholí, kolem zemí se chopolí. Pokud se chcete podívat do otrokovického podzemí, máte jedinečnou příležitost, a to navíc suchou nohou a pěkně v teple. Městská galerie Otrokovice totiž hostí výstavu amatérského badatele Radka Poláška, který se právě historickými podzemními i jinými objekty zabývá a dokáže o nich nejen zajímavě mluvit, ale i zdokumentovat. Tady tato výstava má vlastně celkově shrnout takové významnější témata amatérské badatelské činnosti na území města Otrokovice. A co se týká těch témat, tak ať už je to civilní obrana, ať už jsou to mlýny a náhony, nebo ať už jsou to nějaké sportoviště, které jsou zaniklé, dejme tomu lyžařský skokanský můstek, a má tak nějak občanům ukázat, jak to město by vypadalo, když by se vlastně ten čas vrátil. Ať už díky fotomontážím těch míst, sládečků v mlýn, skokanský můstek, nádražní kryty, nebo celkově nádraží, takže má to vlastně přiblížit tu situaci nadzemní i podzemní, kam by se ten občan nemohl tak nějak dostat. Takže je to na základě domluv s majiteli pozemku, kteří mi to povolení dali tady tyhle místa navštívit. Radek Polášek mě zhruba před 14 dny zavolal telefonem a sdělil mi, že tady chce udělat výstavu, která bude souviset právě s tou badatelskou činností. Já si vzpomínám na rok 2013, kdy jsem dostal informaci, že nějaký mladý muž, který se jmenuje Radek Polášek, začíná se svými dvěma přáteli bádat v Otrokovicích po historii staveb, které pomalu zůstávají v čase a občané přestávají je vnímat, jako že by někdy v minulosti existovaly. Tenkrát mi opět zavolal telefonem a ptal se mě, jestli v době druhé světové války tady byly někde bunkry. Já jsem měl nějakou informaci od svých rodičů, že nějaký velký bunkr právě byl v místě nádraží, takže to jsem mu poradil. No a potom určitou dobu jsem ho nesledoval, až zhruba o rok později jsem zjistil, nebo mi bylo řečeno, že do klubu přátel historie města Otrokovice přibyli mladí, talentovaní, pracovití, mladí muži. A na informaci, kdo to je, tak právě Radek Polášek se svými dvěma příteli právě byl jmenován. Takže tím se vlastně vyřešil problém právě u tohoto klubu, kdy věkový průměr byl hodně vysoký a členové tohoto klubu měli dost velké problémy s tím, komu budou předávat ty informace právě o historii našeho města. Takže jak se omladil tady tento klub, tak zase se jakoby nakopla činnost tady tohoto klubu Přátel historie. No a dnes je tady ta výstava a je tady spousta zajímavých věcí i pro mě docela nových. Takže jsem moc rád, že tato činnost žije v Otrokovicích a že ti mladí si to vzali za své. Pokud vás tato problematika zajímá, máte možnost se s badatelem Radkem Poláškem setkat osobně. Dne 16. března v 18 hodin zde v galerii bych rád pozval občany k badatelské diskuzi k tématům, ať už zde vystaveným, nebo k tématům, které by je zajímaly, a tím bychom si mohli oboustranně vyměnit informace a i scelit ty tematické celky, které zde vystavují.
Město Otrokovice je členem místní akční skupiny Severní Chřiby a Pomoraví. Co členství v takovém uskupení pro město znamená, jsme se zeptali asistenta starosty Otrokovic Ivo Novotného. Toto sdružení, toto dobrovolné sdružení soustřeďuje téměř, nebo sdružuje téměř 20 měst a obcí podél řeky Moravy od Otrokovic, které jsou nejsevernější výspou od Otrokovic k Uherskému Hradišti. Jde o dobrovolné partnerství měst, obcí, institucí a firem, tedy sektoru jak veřejného, tak i soukromého. Jsou to organizace, které chtějí spolupracovat na rozvoji svého regionu a místní akční skupina v podstatě nahrazuje dřívější mikroregiony, které byly organizovány dříve často spíš živelně, bez nějaké větší návaznosti na území, jehož byly součástí. Jako největší z partnerů máme zastoupení v rozhodujících orgánech místní akční skupiny, kdy předsedou programového, tedy nejdůležitějšího výboru, je starosta Jaroslav Budek. A například ve výběrovém výboru zasedá další z otrokovických partnerů, členů akční skupiny. Programový výbor rozhoduje o podmínkách, podle nichž dochází k rozdělování prostředků jednotlivým oblastem, a komise výběrového výboru pak určuje, které z projektů nejlépe odpovídají příslušným zadáním. Jednání valné hromady, která je nejvyšším orgánem, se zúčastňuje 5 zástupců jednotlivých členů z řad otrokovských subjektů. Pro nadcházející období jsou stanoveny programové rámce vztahující se k dopravě, k bezpečnosti v dopravě. Jde například v tomto momentě o rekonstrukce chodníků, jejich bezbariérové úpravy, budování bezbariérových nástupních zastávek, budování parkovacích míst, doprovodná infrastruktura, tady k tomuto může jít i o začleňování zelených pásů, stojany na kola. Podporovány budou taky projekty týkající se předškolního, základního i středního a vyššího vzdělání. Stejně tak i podpora komunitní práce a komunitních center pro sociální začleňování a zvýšení možností uplatnění na trhu práce. Veliký díl prostředků bude směrován rozvoji zaměstnanosti. Tam si své pole působnosti najdou třeba i firmy, soukromé firmy, věnující se výrobě, podobně jako podpora místnímu podnikání v rámci programu rozvoje venkova. Finanční prostředky v řádech desítek milionů půjdou z centra, z vládních programů a evropských fondů pro rozvoj venkova. Žádat můžou veškeré organizace, instituce, které patří, respektive které působí v oblasti, kde funguje místní akční skupina, tedy jak města, obce, tak i například školy, kulturní, sportovní či zájmové organizace, stejně tak i soukromé firmy. Podmínkou tam není členství v místní akční skupině, nicméně bližší informace najdou zájemci o dotace nebo o dotační programy na webovkách místní akční skupiny Severní Chřiby a Pomoraví. Případně se mohou obrátit na nás, respektive na městský úřad, na kancelář starosty. Fotoklub Beseda Otrokovice se svými přáteli z litovelského fotoklubu otevřeli vernisáží již 9. ročník fotosalonu. Pro tradiční fotografickou výstavu, kterou místní fotoklub pořádá ve spolupráci s Otrokovickou besedou, každoročně vybírá, kdo bude pozvaným hostem a zároveň vystavujícím. A protože se pátralo, kdo z přátel v Otrokovicích dlouho nebyl, padl los na již zmíněný Litovel.
Naši členové vystavují vyloženě po celé republice, mají za sebou spoustu výstav, jak autorských, tak společných výstav. A právě tahle ta výstava je jednou ze společných výstav tady s fotoklubem Otrokovice, ze kterým máme dlouholetou tradici, protože tyhle ti fotoklubáci vystavovali již také u nás v Litovli a toto vlastně je na oplátku výstavy, která byla u nás v Litovli, tak zase vystavujeme jich 9. fotosalon zde v Otrokovicích. Tentokrát se zúčastnilo 8 členů našich a je tady asi kolem 50 fotografií, převážně příroda, je tady nějaká i street fotografie, je tady i nějaký glamour a něco z cest, kde naši členové putovali po krásách naší země a vůbec co kdo kde zažil, viděl zajímavé záběry, tak ty se snažil vlastně převést do svého vidění fotoaparátu, no a tak si s tím potom pohráli, až nyní potom ukázali to, co dovedou.